Dobrý den, milí přátelé. Vedle mě sedí David Navrátil, hlavní ekonom České spořitelny, a já mám velkou radost, že bude speakerem Libereckého podnikatelského a investičního fóra 2025. Davide, měl jsem tu čest vidět vaši přednášku na téma globální trendy ekonomiky a na co se můžeme těšit na Lipifu? Na megatrendy, které zásadně budou ovlivňovat nejenom českou ekonomiku, ale i globální ekonomiku. To znamená umělá inteligence, demografie, polarizace společností a rostoucí populismus a geopolitické otřesy. Skvělé. V panelu usednete s Petrem Kovlicem, generálním ředitelem Pražské burzy, a s Leonem Jakemičem, zakladatelem Lasvitu, globální to firmy s libereckými kořeny a silným základem. Jak se na ten panel těšíte? Strašně moc se těším, protože ty megatrendy vlastně identifikují i spoustu příležitostí, které máme, a samozřejmě propojení kapitálu a financí je naprosto zásadní na to, aby česká ekonomika byla schopna využít ten potenciál, které vlastně, řekněme, ty megatrendy nabízejí pro českou ekonomiku. Mluvíte o ekonomice, o megatrendech, to jsou velká slova, patřící možná do velkých megapolí, ale my jsme v regionu, jsme v Liberci. Jakou úlohu vnímáte regionu pro tu celou ekonomiku a ty výzvy, o kterých hovoříte? Naprosto klíčová, protože zrovna využívání toho potenciálu, který regiony nabízejí, je klíčové pro to, jakým způsobem budeme prosperovat. To znamená, jakýkoliv region, včetně libereckého regionu, může velmi výrazně přispět k tomu, aby české ekonomice se dařilo výrazně lépe. Já vám moc děkuji. Strašně se těším na váš panel i na celé Liberecké investiční podnikatelské fórum. A vy všichni neváhejte, objednejte si vstupenky a přijďte sdílet, inspirovat se a prožít to s námi. Jděte na stránky www.lipiv.cz, budeme se na vás těšit.